tekma po tréninku. Musím říct, že to bylo prostě perfektní. Dneska se všechno vydařilo. Poprvé jsem dal takhle ten snatch, takže určitě technika není úplně ideální. Mimo tom jsem si toho vědom, ale určitě to budu zlepšovat postupem času. A tohleto video si tady chci právě jako nechat jako vzpomínku, jako něco, kde to začalo. A uvidíme, jak budu dále postupovat. Jsem sám zvědav na ten progres, protože bude to fakt skvělý, bude to skvělý a budeme si to užívat, takže se mějte a já se jdu najíst pořád. Tak zatím čau.